Hele, Rolande. No? Teď, když jsem bohatý, tak už bych nemusel sbírat mušle pro továrnu. Tak mi řekni, proč to teda děláš? Tebe to baví, co? Jsou krásný, jestli je chceš, dám ti je. Je to pravda, že jste našli v moři potopený poklad? Ano, proč? Jen tak. A proč nepřijela Letisie? Hej, Rolande! Víš, že jsem taky našel poklad? Takže jsi našel poklad? No. Ty lhář jeden. Přísahám. No pojď. Vidíš, tamhle to je. Nebyl jsem tam teda jenom já, ale někdo o tom neví. Kdybys mě tam vzal, tak ti ho ukážu. Dělejte! Pojďte, rychle!